programátoři a programátorkyně. V dnešním díle, jak se vlastně hru Hollow Knight, se podíváme konečně na projektil, tedy nějaký úder, následně zeď či zničitelný objekt vašeho výběru a v neposlední řadě i na had. Ještě než začneme, opět zmíním, jaké textury jsem si připravil, tedy cíhlí mi připravil. První textura je tento obrázek počtu životů, který se vyskytuje v Hollow Knightovi v levém horním rohu. A následně prázdnou texturu, velikosti, to je v podstatě na vás, podstatná věc je, že v té textuře nic nesmí být, aby byla maska nulová a následně jsme ji mohli použít jako transparentní objekt. Prvně se vrhneme na vytvoření projektilu, tedy vytvoříme nový objekt, objekt pojmenujeme třeba o Strike, název je opět na vás, nastavíme mu texturu na texturu projektilu, jestli mi to dovolí, tak perfektní, to jsem vám ukazoval až minule, přidáme sem proměnou, podle této proměny, kterou máme v hráči, tady to dir, abychom mohli zkoumat, na kterou stranu vlastně míříme. Pojmenujeme úplně stejně, nastavíme defaultní hodnotu třeba na 1 a nastavíme, aby to byl integer. Opět ty, kteří nemají GameMaker Studio 2, použijte to v create, přejte script a jednoduše var. Tak, co se musíme ještě přidat je, že v momentě, kdy skončí animace, tedy animation end, tak se tento objekt zničí. Na to se použijeme teda instance destroy a jako parametr použijeme self, tedy aby rozbil sama sebe a ne něco jiného. V tento moment je tento objekt dokončen a můžeme se vrnout zpět do hráče. Pokud tam chceme tedy posílat proměnou direction, potřebujeme ji nejdřív měnit, protože teď by byla neustále jedna. I když se zde proměna mění, dir zde není. Tudíž odentrujeme si to třeba zde, na tomto řádku, na 15, a přidáme podmínku, že v případě, že mačkáme levou i pravou klávesu, nestane se vůbec nic. Ale v momentě, kdy zmáčkneme například klávesu pouze doleva, v ten moment se změní náš dir na směr minus 1, tedy doleva, jak jsme se domovali už na začátku v prvním díle. A v momentě, kdy zmáčkneme naopak pouze šipku doprava, nebo šipku, to je vlastně v podstatě na vás kterou klávesu, ale snad mi rozumíte, změní se dir na kladnou jedničku, tedy směrem doprava. Co to je špatně, co se mu nelíbí? A dobrý, už jsem si vylekal. Tak, perfektní. Teď jsme nastavili, aby se dir měnil a můžeme se vrhnout do tvorby projektilu. Cože to hlásí? Já nevím, co mu je. Asi v pohodě. Já jsem sem dal Elko. To, no to pozor, nevím, jak se mi stalo dát Elko minus jedničky, dobře. Tak, tvorba projektilu. Prvně se musíte rozhodnout, při zmáčknutí jaké klávesy, tedy při stisku klávesy pro to key pressed, budete chtít vytvořit projektil, tedy úder. V mém případě použiju tady zde mouse, global, a zde left pressed, tedy kamkoliv kliknem, ale v momentě při kliku, ne při puštění levého kliknutí. To bude vlastně metoda, která vytvoří tento projektil. Na začátku se musíme zkontrolovat, jestli můžeme útočit, tedy can attack použijeme naší boolean proměnou. Pokud nemůžeme útočit, tak se exitne metoda a nespustí se. Can attack jsme vytvářeli minule, takže kdo se nedíval na minulý díl, tak prosím, prvně se musíte podívat tam. Teďkon si vytvoříme, deklarujeme proměnu, která se bude jmenovat instance, nebo instance, zkrátce ins. A na základě toho, kterým směrem se díváme, teprve inicializujeme její hodnoty. V případě, že se díváme directory, tedy doprava, tak v ten moment se spustí tento if a nastaví se, aby instance se rovnala metodě instance create layer. Možná se ptáte, proč nemám instance create, ten důvod je, že layer je určitá vrstva, která se používá v místnostech v GameMaker Studio. A vzhledem k tomu, že GameMaker Studio 2 je obzvlášť podporuje a má na to skvělé funkce, tak do budoucna teoreticky ten layer budeme chtít upravit, tak abychom nemuseli přepisovat tolik věcí. Parametry máte zde vlevo dovole, v případě, že byste si nebyli radi, můžete zmáčknout F1, vyskočí vám nápověď. A každopádně X-ko, tedy použijeme X-ko jako proměnou, kde se nachází hráč, a přičteme k tomu jenom délku textury našeho úderu, tedy je to u nás sec. Skopírujeme ičko, skopírujeme layer a následně napíšeme, jaký objekt chceme vytvořit, tedy objekt strike. No a následně ještě můžeme určit určité parametry, pokud použijeme vidth, ne, pardon, to je délka, vidth, a píšu, ale říkám něco jiného. Tak, a sem můžeme upravovat jednotlivé proměny už přímo toho objektu, se kterým pracujeme, takže se ujistíme, že má direction 1. Skopírujeme
tento if, akorát přidáme ještě else. Tady se ujistíme, že změníme všechny parametry. Od x budeme odčítat, aby se vytvářel tento objekt vlevo. A následně, kromě toho, že zde změníme tu direction, ještě musíme otočit texturu, a to se dělá tak, že dáme image x scale vis minulé video minus 1. Tím se nám to otočí a mělo by to fungovat. No a teď ještě samozřejmě musíme vytvořit animaci a nastavit, aby hráč nemohl útočit furt. Tedy can attack nastavíme na false, takže teď nemůže momentálně útočit. A zároveň s tím potřebujeme vytvořit alarm, což je jistý časovač, který při vypršení něco udělá. Často se používá vytvoření jeho součtu čísel, přesně součinu, room speed, protože každá roomka má trochu jinou rychlost, pokud ji změníme, a následně času, který ve skutečnosti chceme použít. V našem případě 2/10 budou stačit. No a neposlední řadě potřebujeme ještě změnit tu texturu, tedy sprite index se rovná a nastavíme ho na náš S-player attack. Tak, teď ještě musíme vytvořit alarm 0, já už jsem si ho tady koukám předvytvořil, když jsem to zkoušel ještě předtím. Každopádně, když dáte add event, dáte alarm, tady máte několik alarmů. Nastavíme akorát, aby boolean can attack byl true, tedy aby po vypršení tohoto času mohl znovu útočit. Jdeme zkoušet. Tak, jsme ve hře. A jak si můžete všimnout, tak už to krásně funguje, můžeme si skočit, sekat hezky na obě strany. Samozřejmě pokud máte jiné textury, tak to vypadá trošičku jinak. A opět jdeme dál. Teďko nám tedy zbývá vytvořit zeď nebo nějaký objekt, který se bude ničit. Takže vytvoříme nový objekt, pojmenujeme ho například destroy, aby jsme věděli, že se bude dát zničit. Nastavíme mu texturu defaultně na svol, co zde mám. A teďko potřebujeme akorát nastavit, aby jeho parent byl už vytvoření ovol, protože máme nastavený, že ovol se sekneme, protože to je prostě zeď, tak aby i tohle byla zeď a nemuseli jsme u ní nastavovat všechny tyto skripty znovu, tudíž vlastně to dědí všechny kódy už od toho ovol. Tak a ještě přitvoříme jednu proměnu, která bude typu boolean, ve které uložíme, jestli opravdu už zničená, takže můžeme například pojmenovat proměnu broken, defaultně bude false, protože ji nechceme zničenou. No a teď, co se bude dít? Při tvorbě tohoto objektu, tedy při stvoření, se nastaví rychlost jeho textury na image speed, tedy 0. Ještě vám jednou ukážu, jak to vypadá. Má takhle 3 fáze, defaultní a pak další 3. Záleží, jak do ní budeme mlátit. Tady začneme, po jednom úderu bude taková, po druhém taková a po třetím úderu taková. V momentě, kdy udeříme ještě jednou, tak se zničí a takhle se zboří. Teď potřebujeme udělat ještě tu animaci, aby se takhle krásně zbořila. To uděláme tak, že v momentě, kdy se dotkne našeho objektu collision, tedy S-strike, tak se něco stane. První zkontrolujeme, jestli už je textura rozbitá, tedy jestli už je tato zeď zničená, a v momentě, kdy ano, tak se jednoduše vyhodí se z této metody. A dobrý, už to svítí. Tak, jako první, co uděláme, je, že destroyneme objekt projektilu, aby nemohl tu zeď zničit tisíckrát, tedy nemohl na ní zautočit tisíckrát během jednoho úderu. No a teď, co se stane v momentě, kdy se to zničilo? Zkontrolujeme nejdříve, jestli image index plus 1 je, a teď záleží, jaké číslo, kolik jich tam máte. V mém případě tu máme 4 textury, tudíž pokud už je to ten čtvrtý úder, ten poslední, tak se něco stane, a co přesně? To hned vytvoříme. Například se musí změnit sprite index, tedy ta textura se změní na svol broken. Potom se nastaví proměna broken, ten náš boolean, na true, protože je zničená zeď v ten moment. Následně se nastaví image speed na, dejme tomu třeba žádná celá 5, to je na vás. A ještě se nastaví, to je ta podstatná věc, proč jsme tvořili tu texturu, mask index na jak to máme pojmenovaný, S void, tak. Je to z toho důvodu, že v tento moment budeme chtít, aby ta zeď tam fyzicky nebyla, nemohli jsme se v ní zastavit. Kdybychom tohle nenastavili, tak tam i po rozbití té zdi stále budeme stát, jako v podstatě se zasekneme o tu zeď, když už tam nebude. No a v případě, že se ještě zeď nerozbíjí, tak akorát nastavíme, aby image index byl tedy plus rovná se 1 a trochu se ta zeď více zničila. No a teď už nám jenom zbývá udělat to, že když skončí animace po tom zničení, tedy ta druhá, tak v ten moment, tady to máme, tady ano, animation end,
tak v ten moment se nastaví image speed na 0, aby se to už neopakovalo, a jenom se ujistíme, že image index je poslední, takže opět podíváme se do naší textury, kolik tu máme fází, 2, 4, 5, takže to znamená, že toto, ona se to počítá od 0, 0, 1, 2, 3, 4, takže čtvrtá bude poslední a tím pádem bude objekt zničený. Tak, teďkon si sem vezmeme tu destroy, tu věc, můžeme si ji trochu zvětšit, klidně, to je asi na nás, jak si s tím pohrajeme, dám ji takhle sem a jdeme testovat. Perfektní, tak, jdeme k ní, tady jsou nějaké texturky, to nevadí. Asi změníme její collision mask, protože jsme docela glitchnutý daleko vodní, to nevadí. Ale v momentě, kdy jsme ji rozbili, tak se zničila a můžeme jít projít, to je přesně proč se měnila ta maska. Tak, vypadá to, že náš objekt funguje. A než já dodělám tady nějaké malé opravy, které si každý budete dělat podle sebe, když se vám něco nebude líbit nebo budete chtít zkusit změnit čísle, tak si vytvoříme ještě nějaký ten počítátor našich životů a takovýhle věcí. Takže rychle skočíme do hráče a nastavíme mu dvě nové proměnné. Nastavíme manu, ta bude defaultně třeba 100, no a potom HP, tedy počet životů, dejme tomu na 5. Tak, vytvoříme nový objekt, bude to tady nějaký objekt jenom HUD nebo UI, to je jedno, docela jak to pojmenujete, tak. A jediné, co tento objekt bude dělat, je to, že bude něco vykreslovat, tedy tady použijeme draw, nevím teďko, jestli bychom neměli použít draw GUI, ale asi, když tak možná potom to změníme, každopádně. Co budeme dělat? Jsou výpočty. Prvně si vytvoříme vlevo nahoře takový ten mana bar, ten potom změníme do budoucna, aby vypadalo více symetricky s hrou, teď defaultně to bude zatím takový čtvereček. Takže si uděláme nějakou proměnu, třeba počty, PC to je na vás, kde vykalkulujeme, kolik procentuálně má člověk many. Tudíž oplayer.mana, což je ta jeho momentální mana, jestli jsme ho takhle pojmenovali, ano, akorát velké PM. Objekt player.mana, to je ta jeho proměna, vynásobena 100, nepřímá uměra, děleno a maximálním počtem many, takže v našem případě opět 100. Tudíž teď bychom tam vůbec nemuseli mít tenhle výpočet, ale pokud máte jinou manu, tak tady to číslo se bude lišit, jo, pozor na to. Použijeme metodu draw health bar, protože budeme vlastně vykreslovat health bar. Teď nastavíme souřadnice, to je celkem na vás, dáme třeba, aby to bylo 60 na 60 s nějakým odsazením, se napíšeme hodnotu, což bude to naše vypočítané PC. Teď je barva, já to trošičku posunu nahoru, byste viděli ty všechny ty proměny, co zde musíme použít, to jsou ty dole. Barva podbarvení bude například black, teďkon ta minimální barva, když budeme mít tady málo many, tak bude třeba grey, barva, když bude maximální, bude třeba bílá. No a teď nám zbývá akorát nastavit, jakým směrem se to bude načítat. Trojka by měla být ze zdola dolů, tedy ze zdola nahoru, jestli se nepletu. A tady zdále, jestli budeme chtít mít nastavený zdi a ohraniční border a takovýhle věci. Tak, to by byl ten health bar. Teď ještě potřebujeme vykreslit počet životů. Na to si to říme proměnou var, například xleft, to bude to odsazení. Nastavíme si ji na, když máme defaultně 40 až 100, tak dejme tomu 140, nezapomeňte, že to je odsazení pixelu od levého horního rohu. A použijeme metodu repeat, podle toho, kolik máme životů, my máme 5, takže se napíšeme 5, nemusíme psát nic jiného. Já vám vysvětlím, proč 5, a ne počet životů. Použijeme metodu draw sprite ext, je to tuto metodu z toho důvodu, že zde můžeme nastavit alfu, rotaci a další věci. A co budeme vykreslovat? Budeme vykreslovat tady sprite SHP na souřadnicích, ne, pardon, to nejsou souřadnice, teď to substring. Substring se podívejte, my budeme nejdřív vykreslovat tyto životy, které jsou vlastně prázdné, a pak teprve překreslíme životem, který je plný, abychom to mohli vykreslit jedním objektem a nemuseli v tom mít nějaký podmínky a takovýhle věci. Takže substring bude 0, protože prvně ta, promiňte, subimage. Manula, protože nejdřív kreslíme ty prázdné. No a následně teď přijáme to odsazení, takže vlastně xleft. Potom musíme nastavit ičkový, takže vzhledem k tomu, že tohle začíná 20, končí to na 80, tak dejme tomu, že třeba 40 ze zhora dáme. Teďko nastavte nějaký xscale, e-scale, možná 0,5, třeba to je asi 1, 0,5. Rotaci necháme zatím na 0. Barvu dáme C-white, ať to nějak moc nepřebarvujeme, a alfu dáme na 1.
Tak, teď ještě musím nastavit, aby pokaždé, co se nakreslí tato nějaká hlava, nebo tento symbol zdraví, tak se x-left musí zvětšit o hodnotu odsazení, kterou budeme chtít, dejme tomu třeba 40. No a tímhle sám vytvoří 5 prázdných hlav a teď ještě musím překreslit těmi hlavami, kolik skutečně životů máme. Tudíž nastavíme opět x-left na 140, ale tentokrát budeme dávat repeat podle toho, kolik má oplayer.hp skutečně životů. Dobrý, dobrý, tak jo. Tady zde akorát změní, že budeme vykreslovat subimage 1. A jinak je to vlastně všechno v pořádku. No a abychom zjistili, jestli to funguje, tak půjdeme do hráče a na chvilku mu nastavíme třeba jenom 3 životy místo 5. Do roomky vytvoříme nový lair, zde vlevo nahoře se vytváří lair, tady si vybereme, tady je spoustu lairů, já už teď nevím, já myslím, že se stačí instance, akorát přejmenujeme na... Nepřejmenujeme tady user interface, no a vložíme do něj tedy náš objekt user interface. Zkoušíme. Tak, je to trochu malé, asi změníme čísla, každopádně si můžete všimnout, tak to hezky sedí. Tam, kde jsou životy prázdné, tak prostě nic není, ale je tam aspoň vykreslený ten prázdný symbol životů. Zatímco, kde jsou životy plné, je to plné. Tento bar se zatím nějak neovlivňuje, nemůžeme ho tedy vidět v akci, každopádně vykresl se nám na správném místě a sekání dozdě funguje. Každopádně doufám, že se vám toto video líbilo. V příštím díle se můžeme podívat na to, co budete chtít vy. Po případě půjdeme zas dál podle toho, co mě napadne, že bychom ve hře mohli udělat. Uděláme určitě prvního nepřítele, každopádně ten zbytek ještě uvidíme. Takže se zatím mějte.